Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s novým dílem z Painter's Guild. A Penny Zona mu znamenuje, že už se dále nemůže zlepšovat, takže se musí pokusit o Masterpiece, tak mu to umožníme Pennyzovi. Hele, dáme ti to sem, budeš malovat tady. Jasně. Počkej, ty nejsiš Pennyzo. Ne. Počkej. Nemůže se pokusit. Pennyzo se nemůže pokusit o Masterpiece. Mistrovský kousek. Protože už má, anebo by using a truck or... No jo, vlastně jo. Ježišmarja, jsem zapomněl. No, on už nemůže být master. Pennyzo, máš to blbý, hele, kámo. Jsme zaplatili 2 kila za nic. Šmejde. Ne, on už se pokoušel, no, o Masterpiece, takže teďka už to jaksi bohužel nemůže zkusit znova, no. Mistře, to je vaše parketa tady. Počkejte, nechte... Já nemůžu prohazovat. Oni to změnili. Nezměnili to, parchanti. Sakra. Jsem měl počkat radši. Jsem měl počkat. Na ty modrý já musím čekat. To nemůžu si nechat jako na příští, že jo, nebo něco takovýho. Sakryš. No. Akorát nevím, proč oni dělají. Ne. Ne. Dobře. To asi nedáme. Devadesát dva je naše největší. A tak zkusíme, no, hele, zkusíme to. Obraz nedomalujeme teda, což se dá dělat, hold, hele, sorry, ale takovýhle obraz teda jako, to si radši vymaluju tu krásnou kapli. Nebo to nebyla kaple, to byla nějaká katedrála. Horší je ale, že tady náš kamarád Borizoli to asi nedává zdravotně. To bude tak. To bude hodně tak. A ubývá nám prestiž díky tomu teda. Ubývá nám prestiž, protože oni odcházejí naštvaný, že jo. Tenhle bod je taky naštvaný, tahle to možná stihneme, tuhle tu domalovat. Jak začne být trošku naštvaná, tak ji přijmeme. Jo, přijmeme. Tak. Tak co, zvládli jste to? No výborně, vy jste kluci šikovný, italský, tak. Běž to tam namalovat, ty spíš a ty potřebuješ krásný obraz teda. Tak to udělá Pennyzo. Tenhle ten obraz... Jo, ten má být v tom stylu, no, jenže... Ten má být v jakém stylu? Máme ti eklektika, ten ti pomůže v tom. Ale potřebujeme barvy, ty bláho, jinak to nestíháme. Urgentní. No, urgentní já nezvládám teďka, hele. Počkej, jak to, že to šéf... Ježíš, šéf je... Ne, šéf umírá. Šéfe, neumírejte. To zvládne to, Borizoli, tak, super. Barvy, rychle, ty bláho. Začínáme trošku lehce jako nestíhat. Borizoli, to je tvoje parketa tohle, ne? Pennyzo, ty si lehnout. Frančeko, míchej barvy. Tak, kdo by se mohl pokusit ještě o to? No nikdo. Protože Borizoli ještě není na té úrovni, aby se pokusil o Masterpiece, ne? Mám pocit. Ty bláho, Pálovi je 62 už. Tak, běž namíchat barvy, ty si jdi prospat, ty mu běž pomoc a budete se učit od šéfa. Jo, hele, tak to vezmeme. Pennyzo, co? Nebo Borizoli,
Půjdeš Borizoli, půjde Borizoli. Ne, Borizoli, tam je potřebuji zrovna, sakra. Eklektika. Tebe. Ty to zvládneš, ne? To asi nezvládne. Ten to taky nezvládne, to musí dělat mistr. Perfection. Jo, počkej, jo, to byl on vlastně. Jsem si říkal, co to je. Co to je? Jo, hele, Borizoli, nazdar, můžeš to udělat. To zvládneš, ne ty? No to nevím, jestli to zvládne teda. On to nezvládá. Koho tam dát, když on to nezvládá? Mistra? Mistr to taky nezvládá. To nevím teda. Ty to zvládáš? Ne, oni to prostě nezvládají tenhle obraz udělat. To je moc těžký na Borizoliho ještě. To je prostě moc těžký na Borizoliho. No. Zde nemůžu, no. Hold, prostě ještě nejsme tak úspěšní tady v té v Unione. Unione nám ještě prostě nejde, ne? Hey. Unione. Těžké Unione. Tak. Paolo Ricci je nemocný. Paolo Ricci. No, teď odpočívá už. A sakra. To prostě nedáváme, tenhle ten obraz, ale brutálně. Běžte lehnout, prosím, to nemá vůbec cenu. No, hlavně běžte od něho, protože on možná bude nakažlivej. V té době bych se tomu vůbec nedivil. Ježišmarja, ty si jdi taky lehnout, ty tady umřeš asi za chvilku. Tak. To by mohl zvládnout, ne? Ten obraz je v tom stylu, který ty umíš, nebo spíš on to maluje v tom stylu. Protože ten tam nebyl žádný vyloženě styl, který by chtěl někdo. Jo, to můžeme vzít. Tak. To zvládnou, hoši. Hele, vy se možná prohoďte. Co? Šéf už je zdrav, tak ho pošleme na to, protože to by mě mohl... barvy, sakra, jasně, vím o tom. Tak, šéf by to mohl zvládnout. Šéf už je zdrav. A my můžeme se možná i rozšířit, ne? Co? No to víte, že můžeme se rozšířit. Tak, uděláme tady nějakou novou střechu. Jasně, uděláme tady nové takové pozadí hezky. Co? Jasně, nebudeme šetřit. Máme peněz. Urgentní dáme mistrovi. Zajímavý by bylo, jestli teda oni i... Ne, Paolo Ricci umírá. Je před smrtí. Najmou doktora? Ano, Paolo Ricci zemřel. Sakra. 713 lidí navštívilo jeho pohřeb. Rekisan in peace? Cože? Nemá to být rest in peace? možná to je italsky? Nevím. Rip in pieces. Sakra. Kdo to dodělá, ten obraz? Borizoli, ty to teda nedoděláš, protože ty to moc neumíš. Nástupce Francesco Mattei taky jako úplně nestíhá. Co Penízo? Penízo už vůbec nestíhá. Takže po smrti našeho mistra se teda prestiž hodně snížila. Nemáme ani na zaplacení našich výdajů. To je docela špatný, jo. To je docela blbý teda takhle, protože
Protože co teď? Jediný mistr je tady Frančeko. Frančeko ale za chvilku taky asi umře. Kdo tak vidím. Tyhle obrazy opravdu potřebujeme ovšem. To nedá, oni to nedávají, tenhle je unavený. Si lehnout. Já ty peníze potřebuju, 134 zlaťáků. To nezaplatím. To nezaplatím. Ne! Borizoli odešel. Ne, zrovna z toho obrazu a ten taky nevyšel. Co se to děje, všechno se to bortí. Frančeko, maluj. Maluj. Jsme v mínusu, 50. Běž. Urgentní. Nižší. Je tam ta nižší obtížnost, tak to by snad měl zvládnout. Musíme najmout nějaký nový chlapce, ale my nemáme peníze vůbec na ně. Nemáme barvy, sakra. Musíte domalovat tohle. Ale tak, super. Super. Ty si jdi lehnout, protože to je opravdu... Ježišmarja, to bude těžký obraz. A on to zvládá dobře, on to zvládá dobře. Ono je hlavně je trend... To asi nevyslovím. Dobře, tenhle. Tenhle je trend. Tak, jo. To je Borizoli zrádce jeden. Ježiš, my nemáme zase barvy. To musíš ale domalovat. Ty bláho, to je docela... Penízo! Ne! Penízo, proč? Frančeko. Frančeko, zůstali jsme na to sami. Jenže Frančeko, jak si za chvilku usne asi. Jeli, domaluj to, Frančeko! Stihneš to domalovat? Stihneš to domalovat? Nemáme barvy! Počkej. Musíme rychle někoho... Nemáme dostatek peněz. 100 zlaťáků, to je tak drahý. Hele, jo, fuj. Ty bláho. Najmem teďka někoho teda. 100 Bardo Karaduči. Je hloupej. Ale má level. Jasně, barvy dělej, mám. Míchej barvy. Frančeko ti ukáže, jak se to všechno maluje. Frančeko ti všechno ukáže. Ty bláho, to začínáme zase od začátku. To je teda... Dobrý, jak se to může hnedka takhle... změnit a všechno převrátit v té hře, jako... Dá se to teda tomu zabránit takhle, když to otevřu, to menu? To můžu mít takhle otevřený, že jo? A to můžu mít takhle furt otevřený, to je dobrý. Ale to si namaluj ty, protože... To je opravdu jednoduchý a ty to zvládneš. Sorry, ale tenhle masterwork nebereme. A, jsem se chtěl aspoň podívat, co to mělo být, ale nevadí, to je jedno. Tak hlavně, že máme obrovský barák, ale nemáme malíře, no. A, tak to je prostě parádní. Bardo Karaduči se učí, 19 let mu je. Bude muset přijmout brzo nějakého dalšího, protože 57 Frančekovi, Frančeko Matej, 57 let.
Nemáme Floridny žádný, nemáme žádný prašule, ale běž se vyspat. Jo, Frančeko to docela nestíhá. Myslím, že to nestíhá. No tak, tak to stíhá. Tak. Byste měli hoši dát úplně v pohodě, tam je taková směska stylů, že to dáte. No, ani jeden teda nemáte přesně ten, který je potřeba, ale tak budíš. Frančeko by to měl vědět, jak to chodí. Ale Frančeko, to je přímo pro tebe. Bardo, jde namíchat barvy. Vidíš, já jsem vlastně mohl prodat, ty já jsem blbý, já jsem mohl prodat nějaký blbosti tady. Běž to dodělat, protože Frančeko asi tady brzo padne. Já sakra, no to jsem vlastně nechtěl ani. Najmeme dalšího malíře, Anastázia Pavonny, ale první žena. A proč má, to je dvojitá žena? To je dvojitá žena. Tak jo. Tak najmeme dvojitou ženu. Bardo, uč se, Anastázia ti bude míchat barvy. A Frančeko na vás bude dohlížet tady. Jakým je to stylu? V tomhle, to je pro Frančeka. To je pro Frančeka, ale Bardo tohle teda nedává. Ty jsi co? Ty jsi... Jupičkej, ty jsi v tom stylu, v kterým se to zrovna... Takhle, tak to prohodíme. Jo, ale tohle je... Oni to chtějí ve stejném stylu všechno. No, to nevadí. Nějak zkombinujeme aspoň. Tak. Vidíš, tohle namaluj ty, protože... Teďka je ten styl... Teďka ten styl letí. Takže to namalujete v tom stejným. Tak. A Bardo si půjde lehnout. Ne, sem ne, do téhle postele ne. Tam, to je Frančekova postel. To byla našeho mistra, Paola Ricciho. Tak. To domalujte, vezmeme tady přesně jeden obraz pro Frančeka. No, prestiž se nám příliš nezvedá, ono je to těžký, že jo, ta prestiž, aby se nám zvedala, protože my ignorujeme tyhle ty masterworky a obrazy nám jaksi, koho si vezmeme sebou, Barda. Barda nám ale nepomůže. On nám nikdo nepomůže. To zkusíme, no. Tady zůstala na to Anastázia sama, chudák. Anastázio, to musí zvládnout, tenhle obraz. To zvládneš, věříme ti. Věříme ti, navíc za chvilku přijde Frančeko, který teda asi padne únavou. Ještě by bylo zajímavý, kdyby čím jsou starší ti malíři, tak tím jsou rychleji unavený. To by bylo asi brutální už trošku. Hele, Anastázio, ty si vem tenhle obraz. Jo, výborně, uspěli jsme, no to je paráda. Ty si vem tenhle obraz a ty si běž lehnout pro Boha, nebo tady umřeš. Ale Anastázia to nedává. Anastázia to brutálně nedává. Přitom to je přímo pro ní obraz. Jo, ona spí, aha. Zvládneš to, Bardo. Mistr to vezme za vás. Urgentní. Hele, Anastázio, vem si, tohle je urgentní. Ty běž namíchat barvy, tak. Všichni máte co dělat. Všechno zase tak nějak funguje, jak má. Anastázia to teda příliš nedává, tak jí to vezmeme a mistr to dodělá. Tak. Mistře, máte tady
obraz, který je určen přímo pro vás, je těžký. A bude potřeba veškerých vašich znalostí a schopností. Tak, všichni malujou. Paráda. Ono je problém, že ona je prokrastinátor, no. Takže se trošku fláká. Trošku hodně, no. No, a s tímto bychom se asi mohli v této epizodě rozloučit, teda byl to nečekaný zvrat, už jsem myslel, že to možná nějak jako třeba ukončím lehce, jo, že bychom teda to nemuseli úplně dotáhnout nějak jako do konce, že bychom mohli to utnout, buď to tento díl nebo příští díl, ale s tím, jak se to totálně zvrátilo, zemřel Paolo, náš mistr, Borizoli a Penízo odešli, zrádci jední, no, tak s tím holcem nepočítal, aspoň to dostalo nový směr a nově se to vyvinulo, takže já vám takhle zatím moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z Painter's Guild. A my se uvidíme zase někdy příště, ale ne zase. On je nemocnej. Frančeko je nemocnej, už to na něj jde, 61 let, no jo. Takže ještě jednou vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a uvidíme se někdy příště. Tak čau.